Ahoj, tak my jsme na ležišti v Ardmore a jdeme lítat tady se Spitfire. Jej! Ne, dělám si prdel. Naše letadlo je tady takhle, kde je? Já to nevidím. Tamhle. Jdeme konečně zkusit akrobaci, na což mě David přemlouvá už asi rok a já tomu rok úspěšně odolávám. Tam jsou nějaký lidi, tak tam já nepůjdu. Takže kluci teďka dělají pre-flight, kterýho já se nezúčastním. A za chvíli teda jdeme. Doufám, že jsou tam nějaký pitlíky. Až mi bude špatně, tak abych se měla kam. Tak tohle je náš komár. Doufám, že tomu nic neupadne.
Já tady teďka tak napůl sedím a napůl ležím, čekám, až se mi uklidní žaludek. Bylo mi tam docela špatně. Je to jako super, je to jako nějaký kolotoče, ale čím je člověk starší, tím takovýhle vylomeniny asi trochu hůř snáší, taky na to nejsem zvyklá, neletěla jsem asi 2 roky, no ne, míň, jednou jsme letěli na Puhinui Beach, ale David se mě tady na tu akrobatický lítání snažil přemluvit už asi rok a já jsem pořád odolávala, protože víte co, já jsem do toho nechtěla zase spadnout, ono lítání to je taková jako trochu závislost a mě už to poslední dobou až tak nechybělo a docela mi to vyhovovalo, protože dřív, když jsem nemohla lítat a viděla jsem letět nějaký letadlo, tak mě úplně jakože bolelo u srdce, že jsem si říkala, ale já přece patřím tam, co dělám tady, že jo, a byla jsem ráda, že tady z toho jsem se tak nějak dostala a trošku jsem byla jako vylečený alkoholik, co se jako bojí dát si decibína, aby se zase do toho nespadnul. Ale tak kvůli vám jsem teda se obětovala a šla jsem do toho. Ne, dělám si srandu, hele. Já se snažím, nebo chtěla bych teďka asi si udělat ty instruktorské zkoušky, takže do toho lítání se asi vrátím, takže teď už na tom nezáleží, jestli do toho zase spadnu nebo ne. A tak já jsem ráda, že jsem to zkusila, bylo to super, nevím, kdy to zase budu opakovat. Možná až trošku pozapomenu, jak mě bylo špatně, i když při nejhorším tady vždycky máte pětlík na blití, takže nemá se co stát, hele.